Dobrý den, všechny vás zdravím, jsme na hranicích Moravy a Slovenska, tady za řekou už je Slovensko, v Hodoníně u Jezu, kde pracuje trojka na naší kandidáce Andrea Řičicová, za Hodoní naše jednička. Jsme tu s panem doktorem Nezvalem, což je ředitel školy z Vlanska, lídr naší kandidátky, s dalšími kandidáty do Senátu a podobně. Zahájili jsme ve Strachotině, krásná vinařská ulička, výborná káva, spousta cyklistů, hned bych jel na kolo. Fakt jsme se cestou ustavili na Hodech, v Jílovicích, nádherné kroje, to je něco, co vždycky obdivuju, protože to samozřejmě u nás v Feci pod Sněžkou nemáme. Spousta mladých, je skvělé, že mladí lidé drží tradice. Nyní jsme v Hodoníně tady na setkání s příznivci místního Jezu a pokračujeme do Kyjova na besedu s občany do Filvaru. Všechny vás zdravím z krásné jižní Moravy, je tady teplíčko, jako většinou v létě bývá, a užívejte ještě zbytek léta. Na